Áno. Rozhodne treba učiť všetkých, aby to robili tou bezpečnou správnou cestou. A vlastne ten seed si častokrát ľudia odfotia, skopírujú do mailu a podobne. Sú to tie najhoršie možné spôsoby. Je to niečo podobné, ako si honia na tej burze, by som povedal. A aké možnosti úschovy seedu sú najlepšie? Alebo čo sa na to využíva? Máš slovo, Jiří. Tak v první řadě, jak jsi tady říkal, nefotit, nenahrávat, vzít tužku, papír, zapsat si to a pak v klidu si sednout a rozmyslet to, jak to zabezpečím. Já, když jsem tady vlastně začal před těma 2,5 lety s tím svým podnikáním, tak jsem tady spustil docela slušnou vlnu, že najednou byl vlastně odborník každý druhý. A de facto ty lidi nikdy s kovem nepracovali a nejvíce tady prostě rozšířilo tohleto pero, se kterým vlastně žádný záznam vlastně neudělali, protože základem toho záznamu je, že vy potřebujete, aby to něco vydrželo. To znamená nějaký fyzický útoky, oheň, voda, náraz, korozivzdornost. A teď prostě tady se s tím spustily i strašné podvody. Já jsem si třeba, když jsem třeba kolikrát seděl u toho počítače a teď jsem prostě třeba tam viděl reklamy, tam bylo prostě tohle pero a tam u toho bylo psáno, máme zkušenosti, děláme 20 let s kovem a díky tomuto peru uděláte 100% záznam, tak jako ten člověk prostě vysloveně lhal. To je prostě akorát zneužil té situace, že prostě potom byla poptávka, byl tady volný trh a vlastně viděli jako na tom slušný příjem. Já bych poprosil režii o e-maily, jestli je tam možnost. Už to hledají. Máme tam slajdo, takže zatím nič sa nedieje. Alebo můžeš. Jsme to nějak pořešili. Já bych poprosil režii o e-mail číslo 1. Jestli mi to zvětšíš, daj k tomu pokec. Jako tady je nejhorší, že vy vlastně u těch výrobců nepoznáte, že to je podvodník, dokavať vlastně k té ztrátě nepřijdete. Já tady vysvětlím takový rozdíl mezi poctivým a nepoctivým výrobcem takovýchhle produktů a rozdíl mezi nimi ten, že ten poctivý vám přizná ty svoje chyby toho produktu. Hlavně vy, když se třeba, jako v případě mě, já když jsem to řešil, koukal jsem na stres testy Jamesa Lupa a prostě jsem se rozhodl to zaznamenat do desky a já jsem si tu desku prostě vyrobil a s tím přišel ten nápad. No a tady vlastně máme e-mail s tebou, s Tomáši, a tady je vlastně jedna ukázka odpovědi pro Tomáše na jeho stres testy, kdy vlastně ten člověk vlastně ho de facto ignoruje. Já bych poprosil e-mail 2. A společně přibližně ve stejném časovém úseku jsem se dostal k tomuhle e-mailu, který byl taky v tu dobu tak nějak poslaný. A přišlo vlastně, tady je ten rozdíl, že nějaký ty výrobci chtějí čistě jenom ukázat ten produkt. Nikoliv nepotřebují stres testy, protože ve výsledku ty stres testy nic nevydržejí a vlastně de facto, když by to šlo do těch stres testů, tak by přišli o ty prodeje. Jo, takže v tomhle je takový to jedno nebezpečí, který vy jako koncový zákazník vlastně de facto nikdy nepřijdete. Tak, já bych potom poprosil ještě ty fotky, 2, jestli mohu poprosit. Jo, tak tohle mi prosím zvětš. No, totiž ta kombinace pera, nerezu a záznamu, pod kterým vlastně de facto můžete mít miliony důchod, tak je to docela nebezpečný koktejl z toho důvodu, že ta nerezová ocel vlastně není nerezová, ona je pouze odolnější vůči korozi. To znamená, ona potřebuje přístup k kyslíku, aby se jí vytvářela takzvaná pasivační vrstva a ta odráží ty agresivní látky, které způsobují tu korozi. A ona je tam taková vlastnost, že ono se může stát, že ta pasivační vrstva vám ten text může přelejt. De facto to znamená, že vám se 50 let nic nestane, pak si nalejete prostě čaj do trezoru, budete potřebovat obnovit peněženku a nepřečtete to, protože se to ztratilo díky té pasivaci. A jestli můžu poprosit ty zbylý 2 fotky.
A tady jsem si jako tohle, co jsem podchytil, to měli jako reklamu na facebookové stránce. Jestli jako klidně si to přečtete. Jako trošku rýchlejšie to urobme, lebo čas nás tlačí. Ten spodek je důležitý. Popíš to trošku, lebo neviem, či to je čitateľné. Vlastne o čo tam ide, dáko v skratke. Super, nech toho. Tak, máte to přečtený? Tak prosím vás, když odlučíte tu černou barvu, tak ta tužka vypadá takhle. Má asi 100 korun. Takže já bych tady jakoby všechny lidi, je tady, prosím vás, někdo, kdo to vyzkoušel, kdo to má? Můžete prosím zvednout ruku? Použil někdo, prosím vás, peru na baterie? Je tam někdo? Tak prosím vás, vyndejte tu desku, zapište si to na papír a v klidu promyslete, jak chcete to zabezpečení udělat. Protože fakt tam nejen, že to nic nevydrží, ale de facto tam je ten problém, nebo vy, když to máte na tom papíře, tak máte takovýho červíka v hlavě, hele, já to mám na tom papíře, asi bych s tím měl něco dělat. A teď, když jste si to zaznamenali, podle jste tomu marketingu a zaznamenali jste si to takhle tím perem, tak de facto máte takovou časovanou bombu pod sebou. Teda jako, když vybuchne v nejméně vhodnou dobu, tak jste přišli o své krypto. Ďakujem. Určite má zmysel poukázať aj na toto, pretože spôsob zápisu seedu je častokrát veľmi zlý. Doporučil by som potom ešte, doplním, používať raznice, ktoré urobia úplne iné rytie do tej ocele a tie prešli aj mojimi stres testami, ktoré som robil na asi 8 produktov dokopy doteraz. Niektoré si viete pozrieť aj u mňa na stánku, ak tam ešte nejakú polhodinku, tam hodinku budem. No a poďme ešte na nejaké tie otázočky.